Ahoj, středoškoláci, máme zde další hodinu fyziky. Dnes si řekneme, co je to rovnoměrně zrychlený pohyb. My už z minulé hodiny víme, že v okamžiku, kdy hmotný bod během svého pohybu mění rychlost, pak se jedná o zrychlený nebo zpomalený pohyb. Pokud to, tuto rychlost zvyšuje, mluvíme o zrychleném, a pokud ji zvyšuje rovnoměrně, to znamená za každou sekundu, Naroste rychlost o stejnou hodnotu, pak mluvíme o rovnoměrně zrychleném pohybu. Právě to, jak narůstá rychlost, jsme označili vektorovou veličinou zrychlení, které nám říká, jak moc se ta rychlost za jednotku času změní, respektive její velikost a zavedli jsme si průměrné zrychlení. Tak toto už známe z minulé a my ještě tady ze všech těch rovnoměrně zrychlených pohybů hmotného bodu vybereme jenom ty, kde se bude ten hmotný bod pohybovat po přímce, po části přímky po úsečce. To znamená, budeme mluvit pouze o rovnoměrně zrychlených přímočarých pohybech. Tak a bude nás zajímat rychlost a dráha. Tak pojďme prvně na rychlost. My si ji zkusíme odvodit tady z takovéhoto pokusu, takže já tady mám hmotný bod, který se v čase 0 sekund nachází v nějakém bodě A a má rychlost 0 metrů za sekundu. A ten hmotný bod se po úsečce bude pohybovat do bodu B. Já to tady ukážu. A my si tady do grafu závislosti velikosti rychlosti na čase znázorníme vlastně průběh toho Během toho pohybu, co se děje s rychlostí. Já tady ještě ukážu, že na počátku, teda v čase 0 sekund, má rychlost 0 m za sekundu, takže v čase 0 sekund má 0 metru za sekundu, tady je počáteční bod, tady se nachází ten náš hmotný bod. Tak, já ho teď nechám pojížděvat, všimejte si, za každou sekundu změříme jeho okamžitou rychlost, takže vidíte teď, že za první sekundu se rychlost změnila o 2 metry za sekundu, za druhou sekundu zase o 2 metry za sekundu, za další sekundu zase o 2 metry a tak dál, to pokračuje celou dobu. Takže pokud bychom si sestavili tabulku a pokud bychom i se sestrojili graf, tak máme takovouto závislost. To znamená, grafy je část přímky, a můžeme teď ještě si odvodit vztah pro okamžitou rychlost. To znamená, my jsme si v tom minulém snímku vedli, že průměrné zrychlení je změna rychlosti za jednotku času nebo za nějaký čas. Takže když si my tady teď označíme, že toto je delta V, tak to se změnila rychlost za čas delta T, kde teda počáteční bod beru jako počátek, proto jsou tady ty nuly, takže V minus 0 a T minus 0, takže třeba 5 sekund minus 0. Jo? Takže nuly psát nemusím, mám, že je to V lomeno T. Takže nám tady vychází, že pro průměrné zrychlení je to V lomeno T. To znamená, my teď zkusíme se podívat, tak pojďte se, pro ty 4 sekundy, když si podělím rychlost časem, tak je to 8 lomeno 4, a to jsou 2. Když půjdeme dál, tak zde v čase 3 sekundy je to 6 děleno 3, jsou zase 2 metry za sekundu na druhou. Když půjdu ještě dál, Vidíte to i tady v té tabulce, se mi to ukazuje. Tak je to 4 děleno dvěma, zase 2 metry za sekundu na druhou. A když půjdu ještě dál, tak vidím, že je to 2 děleno jednou, zase 2 metry za sekundu na druhou. Takže já teď jsem zjistil, že to průměrné zrychlení je po celou dobu toho pohybu stejné, že je konstantní, a v tom našem konkrétním případě jsou to 2 metry za sekundu na druhou. Což znamená, že za každou sekundu se rychlost toho hmotného bodu zvýší, respektive jeho velikost zvýší o 2 metry za sekundu. Jo? Ze 2 na 4, ze 4 na 6, 6 na 8, z 8 na 10. No a pak už tady z tohoto vztahu, kde teda já jsem řekl, že můžu používat písmeno A, protože se jedná ne už o průměrné zrychlení, ale o zrychlení, které stále po celou dobu pohybu, tak můžeme si vzít tady tuto část, já si ji tady ještě zobrazím, že A je V T, to znamená velikost zrychlení, je rovna velikosti rychlosti ku času. No a z toho, když si vyjádřím rychlost okamžitou, tak mám, že velikost okamžité rychlosti je rovno A krát T. No a to je právě ta naše závislost rychlosti, okamžité rychlosti na čase, respektive její velikosti. Směr víme, že je ve směru pohybu ve směru pohybu. Takže teď se bavíme pouze o velikosti. To byla všechno situace, kdy jsme měli nulovou počáteční rychlost. To znamená, kdy to těleso na počátku bylo v klidu. Takže máme zde odvozeno tedy, že rychlo velikost rychlosti je rovno A krát T, kde A je zrychlení a T je čas. Tak, pojďme se podívat ještě na druhou situaci, a sice okamžik, kdy na počátku bude nenulová počáteční rychlost. To znamená, ten hmotný bod se nebude na počátku v klidu, ale bude už se pohybovat nějakou počáteční rychlostí. V našem případě já tady mám nastavený třeba 1 metr za sekundu. Pojďme znovu sestrojit graf závislosti velikosti rychlosti na čase a sestavme si i tabulku. Takže máme počáteční rychlost 1 metr za sekundu a zrychlení toho hmotného bodu budou 2 metry za sekundu na druhou. Jo? Tak můžeme vyzkoušet, takže podívejte se na počátku, má 1 metr za sekundu rychlost, takže ten graf začne v tomto bodě. Tak můžete teď sledovat samozřejmě pohyb toho hmotného bodu i ten graf, i tu tabulku. Tak a můžeme se zase podívat, to znamená v jedné sekundě jsou to 3 metry za sekundu. Jo? Ve dvou sekundách je to 5 metrů za sekundu a tak dál. Ale všimněte si, zase je to o dva vždy. O dva, o dva, o dva, o dva. Což je to zrychlení? To mě říká, že za každou sekundu se rychlost zvětší o 2 metry za sekundu. Jo? To je prostě tady ten smysl toho, proč to děláme. Tak, já si tady vezmu nějaký libovolný bod, jenom budeme zkoumat, jak, jaká je situace v tomto bodě. A mě zajímá teď rychlost a zrychlení. Jak, jak bych je mohl vzájemně vyjádřit rychlost pomocí času. Rychlost pomocí času a samozřejmě pomocí té nulové e, rychlosti nebo té počáteční rychlosti. Takže já opět vyjdu z toho vztahu, že průměrné zrychlení je delta V ku delta T. Já to označím teď barevně. Takže pro ten bod X, delta T je jasný, to jsou ty tři sekundy, takže zeleně. No a delta V je, on se pohybuje tady odsud. To znamená, delta V je tato část, tuto část. On takto se změnila rychlost během pohybu, protože na počátku on už tu rychlost nějakou měl. To znamená, tady je počátek té naší křivky a odsud dochází k, té, k tomu pohybu. To znamená, delta V je tato část. No. Takže je to celé V pro nás. To je celé V, jakou měl rychlost v tom bodě X, minus tu počáteční. O tolik se změnila rychlost, velikost rychlosti. Ještě jednou, tady má rychlost sice 7 metrů za sekundu, ale změnila se o 6 metrů za sekundu, protože na počátku měl 1 metr za sekundu. To znamená, o to, tuto, toto je. Změna velikosti rychlosti. Změna velikosti času je jasný vzhledem k počátu, z k nule, takže t minus 0. Takže já to teď dosadím tady do toho vztahu a je to v méně v 0 lomeno t méně 0. Nulu psat nemusím a mám, že je to v minus v 0 lomeno t. Tak, opět vidím, že to zrychlení je pořád stejné tak jak to bylo v tom předchozím případě, to už jsme si tam odvodili, takže můžu psát už jenom zrychlení A, je tedy V minus V0 lomeno T, a z toho dostávám, že V se rovná V0 plus AT. Takže tady teď vidím, že okamžitá rychlost je rovná té počáteční rychlosti a plus a to je ten přírůstek. To je právě to zrychlení za každou sekundu. Za každou sekundu se jeho rychlost, velikost rychlosti, zvětší od tady tuto hodnotu. Takže se to přičítá k té počáteční rychlosti. Takže to byla ta druhá situace, kde jsme měli nenulovou počáteční rychlost. Tak, a jak to teď bude s tou dráhou? Já si ještě na chvilku odskočím k rovnoměrnému pohybu, ke kapitole rovnoměrný pohyb, to znamená opakujeme jenom, kde jsme si odvodili, že dráha se rovná v krát t a že dráha odpovídá obsahu obdelníku. To znamená, pokud mám závislost v velikosti rychlosti na čase, já vám to zvětším, takže pokud mám závislost velikosti rychlosti na čase pro rovnoměrný pohyb, tak plocha pod tou křivkou mě udává velikost dráhy. Dr Dráha je dána obsahem obravce, obrazce. Tak, v prodaný časový interval, takže pro mě je to třeba pro 3,5 sekundy. Tak, a já přesně tohoto využiju, protože my máme rovnoměrný pohyb. Grafem je pro nás. Tak, pro ten náš rovnoměrně zrychlený pohyb použijeme tu též úvahu. Takže já se tam teď vracím. Tak máme tady opět závislost velikosti rychlosti na čase. Je to rovnoměrný, ale zrychlený přímočarý pohyb. Takže obsah pod křivkou v nějakém časovém intervalu by měl být dráha. Takže já se tady takto vyznačím. Toto by měla být dráha, kterou urazí to, ten hmotný bod během toho pohybu v čase 5 sekund, za 5 sekund. Takže já se tady ještě označím, takže čas T je pro mě tedy, když beru vzhledem k počátku, tak je těch pro mě teď 5 sekund. No a tady tato část, to je rychlost. A my víme, že tu rychlost vypočítáme pomocí zrychlení, že rychlost se z nuly zvyšuje postupně vždy násobky času krát konstantní zrychlení. Hodnota zrychlení. Takže toto je ten přírůstek okamžité rychlosti. No, a to už mě stačí, protože já teď vím, že tady tím útvarem je pravouhlý trouhelník a obsah pravouhlého trouhelníka vypočítám tak, že je to vlastně polovina, polovina obdélníku. Polovina obsahu obdélníku. Takže píši S je polovina obdélníka, takže jedna polovina krát velikost jedné strany, takže T, a velikost druhé strany je AT. Teď to trošku popřehážu, takže t krát t t na druhou, takže mám jedna polovina a na druhou. Takže můžu teď napsat, že s je jedna polovina a na druhou. Takže dráha, kterou těleso urazí při rovnoměrně zrychleném přímočarem pohybu, kdy na počátku má nulovou rychlost, se vypočítá ze vztahu s rovná se jedna polovina a na druhou. Tak, jak to bude vypadat s grafem? můžeme se podívat na graf. Takže zase mám tady hmotný bod. Na počátku v čase 0 sekund je ve vzdálenosti 0 metrů. A my teď sestrojíme graf závislosti dráhy na Čase. Takže do tabulky budeme vynášet čas a k tomu dráhu a budeme teď pro ten náš případ zase brát, že zrychlení je 2 metry za sekundu na druhou. To znamená, za každou sekundu se rychlost hmotného bodu zvýší o 2 metry za sekundu. Takže já ho nechám teď to těleso, aby se pohybovalo. Na počátku jenom doplním, že v čase 0 sekund je vzdálenost 0 metrů, zma začínáme zde. Tak, teď se to těleso pomalu rozjíždí. Všimněte si, ale ta rychlost opravdu narůstá. Narůstá kvadraticky. Co ná tím grafem je právě takovýto průběh. S rovná se jedna polovina AT na druhou. No, a tuto křivku znáte z matematiky, to je část paraboly. Jenom její tady část, druhá by byla na druhou stranu, ale záporný čas my tady nemáme, takže nás zajímá jenom tato kladná část. Takže toto by byl graf závislosti dráhy na čase pro rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb. Tak, pokud se podíváme na dráhu rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu s nenulovou počáteční rychlostí, tak tady jenom si musíme uvědomit, že rychlost na čase jsme si ukázali, že vypadá takováto závislost V0 plus AT. A použijeme stejnou úvahu, takže opět dráha je dána obsahem útvaru, který je pod tou křivkou pro nějaký časový interval, přičemž tady je V0. No a když teď budeme postupovat nějak rozumně, tak řekneme dobře, ale tento útvar můžu složit ze dvou útvarů, jednak tady dole z obdelníku, no a pak z toho který už jsme tady měli před chvílí. Takže já to opravdu takhle zesvětlím. Vezmu si prvně tady ten obdélník, označím si obsah toho obdélníku jako S1. Tak jeden rozměr už mám, to je V0, počáteční rychlost. A ten druhý rozměr, ten taky vím, to je časté. Druhý útvar bude tady ten horní, pravouhlý trouhelník a já si označím obsah S2. Takže celkový útvar celkového nebo Obsah celkového útvaru je S1 plus S2. Tak já tady vyznačím ještě ten čas, o kterém jsem před chvílí mluvil. Takže S1 bude tedy V0t. A S2, to už víme, to je jedna polovina AT na druhou. To už jsme tady spočítali před chvílí. No a teď to jenom sečtu, takže dostávám, že dráha je V0t plus jedna polovina AT na druhou. Takže dráha rovnoměrného přímoča, rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu s nenulovou počáteční rychlostí je dána právě tady tímto vztahem. Tak, kde se můžeme setkat s rovnoměrně zrychleným pohybem? No tak určitě v okamžiku třeba, kdy tady ta motorka začne vyjíždět ze zatáčky ven, tak to bude rovnoměrně zrychlený pohyb, kdy dupne na plyn, přidá plyn a bude opravdu s konstantním zrychlením zvyšovat svou rychlost. Stejně tak by to bylo i u automobilů, u letadla a tak dále. Kapky deště, které padají svisle směrem dolů, se pohybují taky rovnoměrně zrychleným pohybem. Samozřejmě musíme zanedbat nějaké tření a odpor, třeba vítra a tak dále. Letadlo, když startuje na té runway, když se rozjíždí, dá tah motoru na plný výkon, je tam konstantní zrychlení, tak se pohybuje zase rovnoměrně zrychleným přímo čarým, přímo tady pohybem. Když kopnete do míče a budeme brát první část té dráhy, kdy ještě nebudeme uvažovat tedy, že tam působí gravitace, jak ten míč potom padá po jakési křivce, tak v těch prvních okamžicích opravdu jde o rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb. Stejně tak třeba u v hlavní, dochází k rovnoměrně zrychlenému přimočarému pohybu, že je přímočary to je asi zřejmé a rovnoměrně zrychlený tam konstantní zrychlení, to znamená ten vlastně to zapálení té směsi, která pak vlastně žene dopředu ten projektil, tak tady je rovnoměrně zrychlený pohyb. Když udeříte do golfového míčku, a stejně tak by to bylo tenisovou raketou do míčku a spousta dalších sportů, tak bychom měli vždy v té první fázi toho pohybu při úderu rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb. Takže to je několik příkladů, kde se setkáme s takovým pohybem a kde pak potřebujeme počítat samozřejmě třeba tu dráhu nebo jakou bude mít rychlost, aby mohlo to letadlo dosáhnout to okamžiku, že opravdu tu obrovskou hmotnu, hmotnost těch několika desítek nebo stovek tun je schopno zvetnout a odnést někam na druhou stranu země koule. Tak, pojďte dáme si nějaké příklady. Takže mám tady první příklad. Formule 1 zrychlí z 0 na 100 km za hodinu za 2,6 sekundy. Vypočítejte velikost zrychlení. Tak, my víme, že zrychlení je vektorová veličina, takže určitě se nás tady ptají na velikost zrychlení, protože směr, když si to představíte, bude ve směru rychlosti, znamená ve směru pohybu. Takže jedná se o rovnoměrně zrychlený, zrychlí z nula na 100, Na ten pilot té Formule 1 dupne na plyn, nebude hýbat nohou na plynu, prostě drží ve stále poloze, znamená je tam pořád stejný tah, stejné zrychlení, Respektive stejná síla, která způsobuje zrychlení. Tak já to tady ukážu jenom, takže takto nějak vypadá ta situace. Samozřejmě nás ta formule tam nezajímá, tak my si ji nahradíme hmotným bodem. Tak a teď já vám ukážu takový jeden postup, a v druhém příkladu si to už zjednodušíme. Takže já teď budu postupovat přesně podle toho, jak jsme si ukázali v odvození těch vztahů. Takže na počátku má nulovou rychlost, ta formule, a je to v čase 0 sekund. V čase 2 celé sekundy má rychlost 100 km za hodinu. Já to teď tak zapíšu. Takže V1 to bude ta rychlost na počátku. To není počáteční rychlost, aby byla ne, nějaká nenulová. Takže proto ne V0, ale dávám V1. V1 je 0 km za hodinu. V2 je 100 km za hodinu časté 1 je 0 sekund a časté dva je 2 je 2,6 sekundy. A máme vypočítat velikost nebo hodnotu velikosti zrychlení v metrech za sekundu na druhou. Tak, my jsme si odvodili vztah, že, nebo ještě než, si ho, než si ho odvodíme, Musíme si uvědomit, všechno musíme mít ve stejných jednotkách. Takže já musím převést kilometry ho za hodinu na metry za sekundu. No tak 0 km za hodinu je 0 metrů za sekundu, ale 100 km za hodinu musíme podělit 3,6, takže dostávám, že je to přibližně 27,8 metrů za sekundu. Tak a teď už mám stejné jednotky a základní. Metry, sekundy, metry, sekundy, sekundy, sekundy. A výsledek bude v metrech za sekundu na druhou. Teď můžeme jít k tomu vztahu, že? A je delta V ku delta T. Delta V je změna rychlosti, velikosti rychlosti. Tak to je, změnila se z V1 na V2, takže o od dvě čoudečtu menší, V2 minus V1 a čas od T2 minus T1. Tak dosadíme, takže je to 27,8 minus 0, 27,8 minus 0, to je rozdíl rychlosti, a rozdíl času je 2,6 minus 0 ty tam psat nemusím, takže dostáváme 27,8 lomeno 2,6 a to je 10,7 metrů za sekundu na druhou. Takže zrychlení formule je asi, to asi je, protože jsme zaokrouhlovali, 10,7 metrů za sekundu na druhou. To znamená, za každou sekundu se velikost rychlosti zvětšila o 10,7 metrů za sekundu. Tak to by byl tady ten první příklad a teď si zkusíme druhý a zkusíme to trochu zjednodušit. Závodní vůz rovnoměrně zrychlí z 0 na 100 za 3 sekundy. Vypočtěte dráhu, kterou urazil. Tak vidíte, že ten začátek toho příkladu vypadá velice podobně, ale máme vypočítat ne zrychlení, ale dráhu. Ti, kteří dávají pozor, co tady říkáme, tak ví, že ve vztahu pro dráhu se vyskytuje i zrychlení, takže já stejně to zrychlení budu muset vypočítat. Ale to je jenom tak okrajem. Takže rovnoměrně zrychli, zase je to rovnoměrně zrychlený pohyb. Takže jenom co vyčteme ze zadání. Tak vidíte, že je to z 0 na 100, tak já tu nulu už tam psat nebudu. Takže už si jenom napíš rychlost V, místo V1 a V2, že V1 je 0 a V2 je 100, už jenom řeknu ta 0, abych odečítal 100 minus 0. To je úplně zbytečné, jak v tom předchozím případě. Tak když je to z 0, tak nemusím uvádět, jenom řeknu, rychlost bude 100 km za hodinu. Čas zase z 0 na 3 sekundy, takže čas bude... 3 sekundy, já tady hned si převedu teda ty kilometry za hodinu na metry za sekundu. Čas bude 3 sekundy a máme vypočítat tedy dráhu v metrech. Tak, dráha se vypočítá jedna polovina AT na druhou. To jsme si před chvíli odvodili. A vy teď vidíte, čas známe, ale neznáme zrychlení. Neznáme velikost zrychlení. Takže já použiju ještě jiný vztah pro rychlost, protože se mi zde vyskytuje velikost rychlosti. My víme, takže tady si jenom napíše, to bude jedna polovina, a teď to zrychlení potřebuji si vyjádřit. Takže víme, že v rovná se a krát t, rychlost se rovná a krát t, z toho si vyjádřím, že a je v lomeno t a dosadím to teď, tady jsem za a. Takže tady si teď dosadím za a, v lomeno t, a zůstává mi tam ještě t na druhou. Tak t a t na druhou pokrátím a zůstává mě jedna polovina VT. Takže jsme si upravili ten vztah pro dráhu, že je S rovná jedna polovina V krát T. V znám, T znám, takže můžeme dosadit jedna polovina krát velikost rychlosti 27,8 krát 3 je čas. A to mě vychází přibližně 41,7 metru. Takže můžeme říct, že závodní vůz urazil za ty 3 sekundy 41,7 metru. Tak to by byl druhý příklad. Takže ukázali jsme si, jak se vypočítá zrychlení, a tady jsme si ukázali, jak se vypočítá dráha. No, můžeme zhrnout. Já pak ještě budu mít jeden příklad, ale ten si ukážeme až příští hodinu u rovnoměrně zpomaleného pohybu. Jo? Takže pojďme jenom zhrnout. Takže rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb je popsán dvěmi vztahy. První je pro velikost rychlosti, pro velikost okamžité rychlosti, která je rovna a krát t, kde a je okamžité zrychlení nebo obecně zrychlení, které je po celou dobu pohybu konstantní, jak velikosti, tak i směrem v našem případě. Takže pokud je rychlost tady v našem případě doleva, tak zrychlení je také doleva. Rychlost narůstá, ale zrychlení je po celou dobu jeho velikost i směr je stejný. Pokud na počátku má hmotný bod už nějakou počáteční rychlost, to znamená třeba auto jede po dálnici, jak se předjíždě, takže jede nějakou rychlostí a pak začne zrychlovat, tak pro něj platí tady ten druhý vztah, V rovná se V0 plus AT. Pro dráhu nám platí S rovná se jedna polovina AT na druhou, to znamená to je sklidu, když se začne pohybovat. Pokud na počátku už má nějakou rychlost, tak pak je to tady ten druhý vztah. S rovná se V0T plus jedna polovina AT na druhou. Přičemž ten graf v tomto případě je tedy část paraboly. Tady to byly pro rychlost to byly části přímky. No, to by bylo asi tady k tomu rovnoměrně zrychlenému přímočarému pohybu vše. Příště se tedy podíváme na rovnoměrně zpomalený, přímočarý pohyb. No a mezi tím, vy se můžete podívat na další videa, která naleznete na tom odkaze, anebo pokud byste chtěli přispět na mou činnost, tak tady máte možnosti, jak to udělat. Mějte se zatím pěkně a u další hodiny se na vás budu těšit. Na shledanou.